Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Zeta s novou sérií z nového DLC, které se jmenuje Rise of the Tomb Kings. Je to DLC pro Warhammer 2 samozřejmě. A přichází to trošku dřív, než jsem si tak nějak představoval, nebo doufal, protože těch sérií máme rozjetých víc než dost, 5, myslím, že konkrétně. Norska sice končí, ale myslel jsem, že už ji dokončím a že budu končit brzo i třeba s Skaveny. Ty jsou asi nejdál, možná ještěři spíš. A jedno z toho. Každopádně ani jedno se nepovedlo, takže budeme to muset přežít ještě nějak takhle. Norsku snad co nejrychleji dokončím, na tý teďka máknu a tam už zbývá fakt asi jenom pár věcí a bude s tím amen. No, každopádně Rise of the Tomb Kings, je to nové DLC, představuje novou frakci kompletní a mám pak i pocit novou kampaň asi, jo, nová kampaň. Nepředstavuje to úplně novou kampaň jako kampaň, ale my můžeme hrát oko víru za Tomb Kings anebo Mortal Empire za Tomb Kings. Wow, tak to je zajímavý, tak to jsem teďka úplně, já měl za to, protože samozřejmě jako vždycky jsem se nekoukal vůbec na to, co nového nás čeká v DLC, se chci nechat překvapit všem možným a objevovat ty mechaniky a všechny záležitosti, ale upřímně jsem měl pocit, že bude nová kampaň, zcela jako nová kampaň, a ono ne. No, tak to je dilema. Ale my si zahrajeme normálně asi Říši smrtelníků, protože ačkoliv oko víru má jakousi takovou nějakou kampaň, jakože je tam nějaký cíl, který vás vede a žene ku předu, tak přesto je to poměrně dlouhá kampaň. Říše smrtelníků naopak, sice je to skoro jako nekonečná kampaň, ale a ty cíle jsou tak neskutečný, že bychom to nikdy nedohráli, ale naopak si můžeme vytvořit třeba vlastní nějaký cíl a utnout to, když se nám zachce, tak asi. Já se jenom teda podívám na oko víru, jak to tam bude vypadat, ale počkej, my máme, jo, download, jo, oni vydali novýho Skavena vlastně, já jsem se zapomněl stáhnout, Treč zbabělec, a tím mě trošku teda upřímně zklamali, protože nevyšel šedý věštec Tankol, což slibovali, že vyjde šedý věštec Tankol, ne teda konkrétně jakože teďka, ale že vyjde někdy, no. Khemri, Setra nehynoucí, Khatep. Jestli tady nebude Imhotep, tak normálně odinstalovávám. Nejvyšší královna Kalida. Arkhan Černý. Ano, okej. No, upřímně, já bych teda nejradši vybíral podle toho, jak se mi líbí jednotlivý ty hrdinové, ale vybereme si něco vybereme si podle obtížnosti, protože mně se nějak moc nechce zase hrát další nějakou kampaní, kde bude těžký začátek, protože ty začátky za Skaveny a třeba temné elfy byly takový těžce na prd, jo, takže to se mi úplně nepozdává a dobře, tak jo, my si dáme ale Říši smrtelníků. A teď si jen tak říkám, jestli náhodou v tom oku víru není ta kampaň jakoby nějak lepší, než v rámci tohodle. Tady přece jenom hraje člověk nějak normálně. Víte co? Uděláme to jinak, všechno jinak, dáme si oko víru, protože tady si myslím, že ten příběh bude takhle koncentrovanější, budou tam ty cutscenes v rámci těch, jak se tomu nadává, v rámci těch rituálů, takže to bude takhle, zahrajeme si, nechci úplně hrát snadnýho hrdinu, a těžký taky nechci hrát. Zahrajeme si normálního, nebo normální královnu Kalidu. Já teda překvapil mě, já v tom mám krapet bordel teďka, protože o té frakci jsem si nějak úplně nic nezjišťoval a mám takový pocit, že jediná tak nějaká zmínka jakoby je v rámci teďka zabíječe upírů, kdy ten Adolfus Krieger, ten nemrtvej, sebral Khemriho oko. Což je Khemri, je tahle frakce. Nebyl náhodou
nepatřil mezi jejich vůdce Nagash, velký nekromant. Jsem právě myslel, že tady bude třeba Nagash. Následovníci Nagashe, OK. Takže to je až po něm ještě. Tohle to totiž... tady je to znovu oživená frakce evidentně, jakoby v tom našem současném, v té naší současné časové linii, ale v dobách své největší slávy, což je zhruba nějakých 2000 let zpět do minulosti, tak tam právě vládl Nagash. Okay, a oni mají... No, oni jsou hodně provázaný s upířima hrabatama. Sakra. Ne, hrajeme normální obtížnost, tam mě zaujalo umožňuje verbovat některé jednotky upířích hrabat. Ne, hrajeme normální obtížnost. Vlivy působící na frakci vhodné klima je džungle. Diplomatické vztahy, plus 20 z králi hrobek, super. Střelivo, všechno vojska, střelecké jednotky, to já rád. Vliv šlechticů umožňuje útoky jedem, přirozené ztráty minus 50, celkové ztráty na životech ze všech příčin, to je docela fajn. Na ty přirozené ztráty se v tom novém Warhammeru docela hraje. A neposkvrnění plus 3. OK, co máme za jednotky? Máme rytíři nekropole, což je jízda na nesůrách, zbroj štít, zbroj prodážející útok jedem a máme pohřební slidilové, co to je 18 a 12, to jsou taky elitní jednotky. A tohle to je zbroj prodávají, ok. Atributy rasy, pohřební sekta, sbírají cené obchodní zboží a v kombinaci s kanopami z něj vyrábějí magické předměty a legendární legie. Jo, to jsem někde zahlíd, že se tam vyrábějí nějaký věci, nějaký artefakty se sbírají a blablabla. To bude zajímavý. Dynastie, pouč si ze starých dynastií a probuď starobylé krále hrobek a odemkni synové armády hrdiny, království duší, králové hrobek využívají zaříkání k doplňování sil a vyvolávání jednotek. Pokud přijdou v bitvě o dostatečný počet vojáků, přivedou mrtvé zpět k životu. OK. Počkej, pokud přijdou v bitvě o dostatečný... A platí to v rámci jakoby ty bitevní mapy nebo v rámci ty velký... No, uvidíme. Hele, dáme to takhle. Bum, prásk, bum. Koukneme se na videjko. A budeme asi možná o něco moudřejší, co jsou zač. The sands of time ravage all. Mortals, monuments, even civilizations cannot stand against it. Their remnants lost beneath the dunes. Awaiting discovery. By the brave. Oh. Foolish. What's that? Shh. I can hear something. Shh. Come here. Quiet. Like time itself, the living are not welcome in Nehekara. For this is the land of the dead, ruled by the tomb kings, where only the expired may serve. All bow before High Queen Kalida, the embodiment of the Asp. She has been sent far from Liberus by her beloved goddess. Eternity was promised, but the Tomb Kings awoke to unlife, no longer beatific sovereigns. Their kingdoms as decayed as their bodies. The glory of Khemri lost, forgotten. Comet, an omen. The Black Pyramid stirs, but does not wake. A vessel of untold power, awaiting a new master.
but it remains sealed. The Lich Priests are tasked with finding access. They venture deep into the catacombs, seeking clues. Discovering an obelisk inscribed with hieroglyphs as old as the desert gods. The answer lies in the nine books of Nagash, the original tomes of undead lore, authored by the Arch Necromancer. Due to the turbulence of the vortex across the ocean, not nine, but only five books are needed. Then, the pyramid shall open. Time has seen the books lost, scattered. Other tomb kings will seek them, for all desire the Black Pyramid. Begin the search. Raise your warriors. The legions of Khemri march to war. No dobře. No dobře, jdeme do války, evidentně. To bude zajímavý. Hlavně se mi teda líbí asi docela to, že by to mohla být kompletně nová frakce, co se jednotek týče. Doufám, že tam nebudou nějaký jednotky typu... tohle je jednotka nemrtváků, akorát jsme jí dali jiný hadry. No, že by to mohlo, že by si nad tím jako mohli taky sakra dát záležet, když už jako chtějí 15 euro za jednu rasu. To by třeba taky mohli jednou, no. Khalida se vypravuje daleko za hranice Libarasu. Její lichtí kněží přinášejí zprávy o upírech, kteří v lustry pátrají po Nagashových knihách, aby se zmocnili Černé pyramidy. To je přesně ta zápletka zabíječi upíru. Nebo podobný, v úvozovkách přesně podobný. Oni tam, ten Adolfus tam má to oko Khemri, který by měl zajistit něco podobného. Válečnická královna si nemůže dovolit riskovat podobný vývoj událostí a proto zakotvila na špici Lustrie s plánem najít prokleté svazky a získat pyramidu pro sebe. Ještěři, kteří zamořili tento kontinent, ale nemají nemrtvé vetřelce zrovna v lásce. Jo, tak to bude zrovna asi trošku voříšek, bude bojovat proti ještěrům hodně, tak to bude bolet. A myslím, že vím, proti kterým frakcím budeme bojovat, konkrétně asi Zlatlan a Tlakua, že? A sakra. Ještě jsem zvědavý teda na tu jednu věc a na to, jak se pro... Já jsem tohle mohl vystřihnout teda upřímně, ale ono těch informací je hodně, že budu kecat takhle přes nahrávání. Jak se proměnila samotná mapa, protože my jsme na té poušti, tam jak jsme to zabrali za ještěry, tak tam je... Nagashova pyramida a tam je Khemri a tyhle ty sídla, takže tam bychom se měli objevit a jsou tam teda nemrtváci, jsou tam trpajzdici, jsou tam bretonci, je tam říše, takže tam tak nějak komplet všechno. Creatures of the night. Přízvuk ty. Presence. But who will be the first to taste my first. Present, first. Ne, my jsme na druhé straně. Shite. Tam jsou tři frakce, ne? Ještě říct. Not merely to end you, creature. Krčar. The knowledge they contain will grant me strength over Neverata. My hatred cannot be sated any longer. By Asaf, I strike out for vengeance and justice. Yes, vengeance and justice. OK, tak jo. Jak hrají?
Nagashovy knihy. V černé pyramidě dřímá velká síla, která čeká na odemčení držitelem 9 knih Nagashových. Aby splnil podmínky vítězství v kampani, pozbírej knihy Nagashe a vyhraj bitvu o černou pyramidu. A koukám, že to je trošku jinak udělaný, že tady sbíráme takhle pět, že tady nejsou klasický rituály. A on tady určitě něco podobného bude v tomhle stylu. Den probuzení frakce králů. Hrobek se musí kvůli zvýšení počtu armád a hrdinů, které mohou postavit do pole nebo k zisku pomoci mocných šlechticů ze starobylé dynastie ponořit do tajemství minulosti. What the fuck? Máme nějaký omezený počet kanopy. To je jako pse kanopy. Kanopy, to vypadá jak potraviny u Skavenu. OK. Pohřební sekta. To bude zajímavý tohle. To bude zajímavý. Pohřební sekta. To je ono. Aha. Králové hrobek mohou utrácet své kanopy, což je tohle. OK. A kanopy nám budou mít města určitě nějaký, ne? Zase jako extra produkci kanopy. My jsme tady teda. Jo, my jsme tady. Jo, dobře. Jo. Tady máme citadelu soumraku, tady máme tohle a tady máme skaveny a ještěry. OK. Jsme doma. Dobře. To znamená, a máme tady hnedka dva poklady. Ty vole. To a 10 000 tady máme. Huhu. Okay. Kanopy v pohřební sektě, kde pak kněží lichů mohou zkombinovat s obchodními surovinami a vyrábět magické předměty. To je zcela nová mechanika, to je zajímavé. Nebo propouzet legendární legie. Takže tímto způsobem asi vyrábíme jako v uvozovkách ty posvěcený velký ty fialový jednotky. Ty tvoří mocní válečníci, které lze naverbovat do boje. OK. Nová mise. Získej kteroukoliv z 9 knih Nagashových. 25 kanopy. Nebo kanopy bude částečně něco mezi chaotitem a jídlem asi. Ale spíš to jídlo asi. Panel Nagashových knih se otevírá kliknutím. Knihy Nagashe. Udává polohu jednotlivých knih Nagashe na mapě, polohu dané knihy si přiblížíš tím, že na ní dvakrát klikneš. OK, asi evidentně se nesmíme nacházet v tutoriálu. Kniha Nagashe někde tady, budeme kopat, vezměte lopatu a jdeme na to. Druhá kniha Nagashe, pátá kniha, třetí kniha, první kniha. Jo, a ono nám to přidává. OK, druhá kniha Nagashe, dohled v kampani, to pátá kniha. Je v rámci jako sídel ta kniha, nebo je to? Asi uvidíme. Simple creatures! They search the jungles for their miserable relics. Miserable. Caring not that they encroach against the Kalida, the avatar of Asaf. Death shall find them. OK, takže teď nás to asi nutí zaútočit na to sídlo. Obsaď některé sídlo frakce Strážci Xety, to jsou ještěři? Jo, to jsou ještěři. Skinkové a dva sauři, OK. Kanopy dostaneme. The dynasties of the Tomb Kings are venerated throughout the ages. Great power may be attained through alignment. OK, dobře, tak si dáme na technologii, tu budeme zkoumat. Těch je docela dost, ale. 15 a stojí nás to kanopy, anebo prachy. To je zase taková kombinace jantarů a... co je tohle teda? Tohle je kapacita armády, rychlost výzkumu. Wow, to ještě zpomalý výzkum. Ono to zpomaluje výzkum. Takže budeme... What the fuck? Tvé frakce získá krále hrobek Vaghafa do své skupiny šlechticů. Vaghaf z první dynastie, Raghaš z druhé dynastie, Tutep z třetí. Takhle získáváme asi naše šlechtice. Možná. Rychlost pohybu po mapě, kampaně, náklady na stavbu, příjmy z obchodu. Tohle zadarmo nebo? To vypadá, že zadarmo.
Kapacita hrdiny pro kněží lichů, pro nekromanty, pro prince hrobek. Hele, dáme. Začneme první dynastii, moudrost první dynastie. Nejlepší je začít od začátku. Co tady máme s Khalidou za jednotky? Máme nějaký kopíníky, máme lučišníky a máme ty super jednotky, co jsme měli. Dobře, to je docela zajímavé. Co máme zde? Zde můžeme upgradeovat na nejharší válečníci. A pak máme strážce hrobek a s halapartama a tady máme lučišníky. A tohle jsou kopíníci, to jsou jako úplně nějaký super obyč jednotky, co? Evidentně, to vypadá zbroj 10. Zbroj 10. To budu mít zase frakci, která má úplně na prd zbroj. Tady máme nějaký přístavy, růst, příjem z obchodu. My hodně evidentně závisíme i na obchodu. Vozy, jasně, taky typický egyptský. To můžeme stavět v menších sídlech, až to zabereme. V tom větším sídle lučišníci. Hele, oni mají docela rozmanitý jednotky, tak oni mají pěchotu. Možná na ní úplně nejsou zase tak závislí. A kde jsou ty kopíníci? To jsou tady úplně obyčejný kostlivý kopíníci. Jo, to jsou v rámci té hlavní budovy, OK. Dobře. To jsou kopíníci, kostlivý kopíníci a válečníci. Dobře. To je úplně obyčej jednotka. A ještě jsem se chtěl podívat. Tohle je síla zbraně 33. No, to se můžeme podívat asi tady, že jo. Tak, síla z... Nemůžeme verbovat ty. Máme omezenou kapacitu jednotek? What the hell? Haha. Okej. To můžu asi verbovat jenom v sídle přímo? Ne, dobrý, máme tady. Tak co, počkej, co blbnu? Jsou tady. Tady je co? Jo, tady jsou jenom lučišníci. Aha. Nevím, co blbnu. Jo, já jsem si chtěl kouknout si nebudu pamatovat ty jména, nehekarští válečníci. Má 45 zbroj, 10 zbroj, útok zblízka 32, 18, cíl zbraně 26, 33. To je úplně o level, o dva možná víc. Dobře, 90, jasně. Jo, počkej, ještě potvory jsem tam viděl nějaký, co tady mají teda, nějaký hady, tohle, ušabaty, velký lůk, nějaký střelci, ušabaty, nestůrná pěchota, 12 jich je, to jsou takový ty, něco jak Anubis, nebo takový ty Anubisovi válečníci, něco podobného, jestli jste viděli v Mumii dvojku, jak tam bojovali takový ty potvory, taková ta obrovská armáda na té poušti, jak se pak na konci rozpadla, rozplynula v prach. Něco podobného, hrobový škorpion, jasně to nesmí chybět. Khemerijská válečná sfinga, super. To stojí 10 tisíc, jo, 10 tisíc, 10 tisíc je tohle. Hierotitán, OK, a tady máme mrchožrouty, dobře. No, hele, na tyhle budovy se budeme koukat asi dále. Tady evidentně musíme zautočit. Vlezeme se tam, vypadá to, že jo. Má to... I... Ne? Proč? Já nechci útočit netka. Co máme za postavení mimochodem? Klasický verbovací postavení. Budeme moc jít zpátky, když to vezmeme ten poklad. To je hlavolamka. Asi nebude moc jít zpátky, co když to vezmeme ten poklad. Já chci naverbovat totiž jednotky. Já nechci jít do boje. Jo, a mám takový pocit, to jsem někde četl, že oni nestojí žádný prachy, ty jejich jednotky, jakoby udržování. A koukám, že nestojí ani peníze. Hohoho. Ještě, a taky někde mám takový pocit, říkali, že strašně blbej příjem mají. Hele, dobře, my to naverbujeme takhle. Odklikneme kolo. Ne. Tady je armáda nějaká. Uvidíme. Proti ještěrům vždycky radši se silnější armádou. Je
si ještě není sranda si zahrávat. Construct more facilities in the cities under your dominion to diversify the forces you command. OK. Frakce králů hrobek probudí jednotky, které chce nasadit do bitvy a nemusí nést finanční náklady za jejich navrbování nebo udržování. Počet jednotek od každého typu, který je možné nasadit do bitvy, se odvíjí od postavených armádních budov. Postav budou, která ti umožní navrbovat další jednotky. To stavím. Králové hrobek jsou nesmrtelní vládci nehostinným větrem. Jo, to máme omezeno. Dobře, minus 4 veřejný pořádek. Bude sranda. Jak je to tady? Funguje tady přebytek nějak za 4 kola? Budeme mít jeden přebytek, tak to si musíme ještě počkat nějakou dobu. To znamená, my útočíme na tohle. Tak. Já ještě, že jsme si naverbovali nějaké jednotky. To vypadá... To vypadá docela si vyrovnaně, hele. Přestaň furt kecat, Kalido. Mlč. Horší jak temná elfka normálně. OK, pojďme se podívat na nějaké ty jednotky. Kostlivci. Kostlivci. Tohle by mohlo být zajímavější. Kostlivci na hadech. Surfující kostlivci. OK, vypadá zajímavý už. A tady máme zergy. Hydraliskové. OK. Jsou střelecké jednotky, kolik mají munice? 4 střeliva a nějaký magický asi, ne? Útok kouzlem. Tak jo, sice mají předsunutý postavení. Má někdo ještě předsunutý postavení? Už ne, co? Ty máš nějaký kouzla, holka, co ty máš? 3x tohle je výbuch neovlivní přátelské jednotky, způsobuje mírnější zranění kouzlem, velkoplošný výbuch může narušit formaci jednotky silnější proti samotné jednotce a dává jed na doba trvání jenom 3 sekundy, jed je 10 sekund, OK. Dobře. Takže naši drahocení lučišníci, kolik jich je? 190? Oni asi nebudou mít nějaký extra super útok, že jo. Střelivo 26, to jde, zranění střelbou 16, to je chabé. To je v skutku, prosím pěkně, chabé. Živý štít, výhoda proti velkým. Oni žádný velký nemají, to nevadí, dáme dopředu. Kopíníky. Víte co, vás dáme takhle. Hele, a vás asi roztáhneme. Co vy na to? Takhle. To je, kolik mají rychlost? 66, to je slušný, hele. Vy budete napadat, vy se nemůžete skrýt? Můžete se skrýt, tak proč nejste skrytí? No proto. Tak. Tak, proto. A pak máme tu naši... No, přesně tebe. Jo, a co je tohle? To je to... Odemkne se při naplnění. OK, to je tohle. Království duší. Smrti vyžadované pro první úroveň 112. Současné... OK. Vyvolá jednotku ušapty. Jo, na ty jsme koukali, dobře. A tohle je to oživování, tímhle oživuju, doplňuje bojinku zdraví, před oživením uzdraví zraněné. Oh,
OK, vyzkoušíme, uvidíme. Myslím, že jich tady padne více než dost. Ještěrky samozřejmě útočí, jsou nadržený na boj, tak... Ale máme, myslím, že větší dosah, ne? Oni mají 80, my máme 140, to je paráda. Palte, palte, palte. Zasypte je sprškou, oni mají armor 30, což je taky... Jak vypadáte už, když střílíte. Docela pěkně, ale se musí nechat. Tak. Tohle to dělá... Jo. Jo, ten, počkej, ten na ní? Cíl sesílající, aha. Bych si taky mohl třeba přečíst, že? Zautočte na ně, ukazuju. Kolik mají? Oni mají rychlost 22, to je docela pomalý, ne? 28. Zautočte na ně, s tím ale si poradí rytíři nekropole. Hele, zajďte do nich, pro boha, ty vaše útoky. Oni se slali jenom jeden útok, mají furt tři střeliva. Běž na ně, Kalido. Tak, vy útočte na ně. Oni už začínají ztrácet morálku. Jo, a to je automatika, takže to nesesíláme, ty první. OK, zajímavé. Ti už začínají magořit. Kalido. Ne, 10 sekund ještě. Tak. Vy jste tady, pojďte sem. Počkejte, já chci ještě bojovat chvíli, sakra, Kalido. Prásk. Ne, sakryš. Se úplně povedlo, jsem jich chtěl zabít víc. Jejich střelci nejsou, ty obyčejní lučišníci nejsou nějak zázrační. A... Ale je jich hodně, takže ta paseka je tam docela... Docela jakože... Znát celkem, nevím. 90 střelců. Kolik udělali ztrát? 73-31, to je slušný. To je slušný. Samozřejmě stříleli převážně na skinky, no. Find me, vampires. Jak tady funguje doplňování ztrát? Meč zlaté pečeti jsme získali, nekecej. Postoupili jsme na druhou úroveň, to je krásný. A obsazováním získáváme kanopy. Dobře. This is now Liberas. Vůbec, srovnání se zemím získáme, jo, stejně množství kanopy, ok. My to obsadíme. Úspěšná mise. Zhorší se to. Jo. Ovládání následující, jasně, počet provincií, dobře. Tak, to je, kde to je? To je tady? Kajx. Ne, Zlatý kolos, to je tady. Ježiš, to je tady. Sakraporte, to je daleko. My musíme stavět něco asi takovýhleho, co? Mrchožrouti, co to je zač? Má jenom 3780, jenom 20 zbroj, ale obrovskou rychlost to lítající. Taková hodně malá, slabá, lehká pěchota. Pěchota, jízda. Víceméně, nebo letectvo, ale jako jízda, no. Generované příjmy, to mají ještě horší než skavení, 50, jo. Skavení mají 80 aspoň, ale mají jenom 80, mají 100, 150. Co to dělá dál? Pohybový dosah v kampani, jasně, tohle z toho.
rychlost doplňování a neposkvrnění, tohle z toho veřejný pořádek, mrchožrouti, veřejný pořádek ve tvých přilehlých provinciích. OK, to znamená jako sousední provincie, pravděpodobně předpokládám. Zde máme tuhle srandu a zde máme tuhle srandu. Tady moc není budov, ale to tady jsou jenom ty malé asi budovy. My můžeme postavit, tady není nic podporující růst. Jo, tohle. Jo. My potřebujeme podpořit růst, každopádně. Teďka v rámci tohodle. Tak, a mě samozřejmě jako vždy dáváme cestovalý, takže takhle. No dobře, a dáme další kolo, to bude poslední kolo, uvidíme. To jde docela rychle, hele. I když to nemáme zrychlený, tak to jde rychle. Ale poslední kolo, uvidíme, jestli nás něco překvapí. Pravděpodobně ne, vezmeme asi poklad rychle. Jo, zdroje tady. OK. My budeme asi získávat hodně příjmů z obchodu. My se ani nedostaneme k tomu pokladu, to je zrada. Zrada zradoucí. Ale my můžeme asi v podstatě strašně rychle naverbovat spoustu jednotek, ne, nemůžeme. My to nic ne, jakoby, co je tohle, zapnout oznámení pro tuto postavu, to je novinka, hele. My to v podstatě jakoby nic nebere, nic mě neomezuje mít najednou dvacítkovou armádu, ne? Jo? OK? Dobře, tak jo, to je všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Warhammer 2 a z našeho Let's Play za koho? Za Tomb Kings, okay. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.